Drazí sultmenovci, se znepokojením jsem si přečetl zprávu, a to prosím nejen v žumpenhavlistickém tisku, o tom, že prý snad ochranka pana prezidenta je v rozkladu, že prý snad dokonce jedna třetina bodyguardu eh, uvažuje o tom, že odejde. Samozřejmě podnikl jsem vlastní pátrání přes své přátele v okolí pana prezidenta a zjistil jsem, že nic nemůže být pravdě vzdálenější Ochránka pana prezidenta funguje jako dobře naolajovaný stroj. Jak nás o tom ostatně může přesvědčit část operační zprávy ze 14.8.2016? Cituji: 23.00 zahajujeme transfer Z. U jeho nohou usnul věrný O, skupina C jej přenáší do boudičky. 23.01 velitel dává skupině B, pokyn pro průzkum předpokládané trasy transferu. 23.02 vrací se spojka skupiny B, v trase je Velký pavouk nebo Malá myš. 23.04 velitel vysílá zásahovou jednotku, ukazuje se, že jde o plastový závěr ze sektu Savětskoje Igristoje, závěr je odnesen do tříděného odpadu. 23.06. Hlídka hlásí, že transfer je možný. 23.07. Je provedeno opatření pro probuzení pana Z. 23.08. Je přikročeno k realizaci prezidentovi Chůze. 23.10. Je dosažen cílový bod. V podstatě bez komplikací. Družstvo A, pověřené samotnou transferizací pana Z odchází do sprch a fasuje nové uniformy. 23.11. Celý přesun Z z obyvacího pokoje do ložnice byl realizován v rekordně krátkém čase. Velitel udílí pochvaly. 23.12. U dveří noční lokace Z je ponechána hlídka a taktický kýbl.